Takhle, porovnávat třeba s Amerikou bych to moc neporovnával, protože opravdu jiný rozměry hřiště, jiný typy vlastně hráčů a všeho je, takže ta liga je v tomhle směru je úplně jiná, ale myslím si, že je hodně, hodně kvalitní a je to podle mě taky hodně vidět už v porovnání vlastně tý Eurohockey Tour a všeho kolem, že prostě ta liga je hodně na vysoké úrovni a ty zápasy mají tempo a vlastně už momentálně i se těším docela na to playoff, protože to zase bude ještě o něco lepší a intenzivnější a opravdu si myslím, že ta liga je na vysoké úrovni. Jak hokejově, tak i vlastně zázemím můžu mluvit jenom za náš klub a u nás v klubu to zázemí je opravdu na hodně vysoké úrovni. Tak určitě dojem letos takhle celkový dojem, vlastně to budeme mluvit až na konci sezóny, ale po té základní části si myslím, že dojem nebo vůbec ta hra celého manšaftu je dobrá. Vlastně výsledky hovoří vlastně docela v náš prospěch, že jsme dokázali vyhrát konferenci a takže si myslím, že ten manšaft šlape dobře a co se týče mojí osobní stránky, tak já jsem strašně rád, že vlastně letos k nám přišel Pavel Dimitra, s kterým se mi hraje jako velice, velice dobře a vlastně si myslím, že i na té spolupráci to bylo vidět a opravdu jsem rád, že jsem takový člověka mohl tady poznat. No tak, jak už jsem říkal, ta sezóna, základní část nám docela vyšla a že jsme vlastně v té tabulce, nahoře, že máme dobrou výchozí pozici, ale to vlastně ve výsledku celé sezóny vůbec nic neřeší. Vlastně to play-off bude strašně, strašně důležitý a tady v tom klubu, jak jsem říkal, že vlastně to zázemí a všechno nám dělají perfektní, tak zase na druhou stranu ty očekávání jsou hodně vysoký a my se podle toho musíme vlastně na tom ledě tak nějaký hra, takže opravdu to očekávání je velký a uvidíme, no. Je to těch mančaftů dobrých, tady je strašně moc a určitě to nebude jednoduchá cesta, ale v dnešní době a v této lize nic není jednoduchého, takže budeme se snažit a udělat co nejlepší výsledek.